Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u tohoto videa. Dneska vám předvedu takovejhle krásný hotel. Omlouvám se, jestli se to bude nějak sekat, můj počítač je zase nemocnej. Bohužel je to tak a já vám ho teda jdu předvést. Takže, tady vejdeme krásnýma vstupníma dveřma. Máme tu kvaliny, celé je tu kobercem, krásný červený, přidává pocit luxusu, jo, a stavil jsem to s kick-in playem. Dával jsem tady command bloky na různý efekty, třeba když se podíváte tady ten efekt, tam mu přidává na zabíjení mobů, k tomu mně to přijde, že to zabíjení mobů spíš tomu škodí, protože já musím pořád dávat tenhle příkaz, který dělá to, že zabijí všechny itemy. A když to dám, tak vidíte, že těch itemů je doopravdy dost a je to Rotten Flesh String Arrow Arrow. A to jsou všechno, co padá z mobů. Je to tak, bohužel. No, neřešme tohle. Doprostřed to chtěl dát zase kick in play. Mně to nepřijde nějak obzvlášť, ale aspoň něco. Socha by vypadala fakt strašněji. Tak, pardon, malý lak. Tady je recepce. Vždycky na hotelech mají takovéhle páčky, to říkal kick in play. On už několikrát byl na hotelu, hodněkrát byl na hotelu. Tak to říkal, tak jsme to sem dali. Recepce je trošku větší. Takže tady jsou aj, že může na to normálně sednout. A když půjdeme nahoru, tak tady máme nedodělané patro. Já vím. A ještě musím připomenout, je to na Rion. Tady ten baráček si připomenem někdy jindy. Ale uvidíte. Bude to. Takže zpátky k hotelu. Zase je to tu kovécem udělaný. Tady je schodiště. Krásné. Jsou to i sloupy. Gameplay tady udělal takové krásné luxusní schodiště, musím uznat, že to fakt vypadá dobře. A tady máme zatím nějaké jakoby byty na pronájem. A říkáte si, proč tu není pressure plate? Proč asi, jak se tam dostaneme? Ne. Když tady na to vejdem, tak nás to automaticky teleportne do toho domu. Osobně jsem kodoval. Veselé mě dochytilo. Stejné aj u tady tohoto. A můžu vám to předvést a toto jsou jediné dva command bloky. A konečně jsme tady vešli, můžu ukázat ještě jednou. Vejdem. A tady je byt. Máme tu napsaný vtip. Můžete si pozastavit video a přečíst ho. Tak, čas vypršel. Tady máme čestky, předpokládám, že kick and play do žádné z těch čestek nic nedal. Asi nedal. No, nedal. Toto je ten jeden z luxusnějších bytů. Mám tu krásné schodečky, dvě postýlky, koberec. Ještě k tomu vtip. Tady je malá kuchyňka, něco si tam dáme. Můžeme cokoliv vypéct, tam bychom mohli dát uhlíže, ale to je jedno. A tu luxusnost tomu dodává hlavně tady tahle výhřivka, která je fakt dobrá, protože Kiki Play tam zase dal vozík, takže v ní můžeme sedět. To je úplně geniální. Ještě ty bublinky a bude to mua, lepší už to být nemůže. Tak a v dalším bytě, jako i skromnej, máme jenom knihovnu, úplně ten stejný vtip, protože když ten vtip jakoby skopíruju z někam do té knihy, tak ono mi to zacenzuruje 15 těch slov a k tomu to ještě nebere mezerníky, nebo jakoby enter. Když jdu na další řádek, jenom dvě truhly, nebo myslím zdarma,
Zase to stejné zabezpečení. Další postele. Jen taková úplně skromnička, kuchynička. Ani žádná vyhřívka, nic. Tak dámy a pánové, tohle byl můj hotel a já se s vámi i s tím hotelem loučím. Pa, pa.